diváci, dovolte mi, abych přivítal milého hosta v Cestách k sobě. A tím je moderátorka, televizní, rozhlasová a jak jsem si zjistil, i zpěvačka, mezzosopranistka Martina Kociánová. Děkuji za pozvání, dobrý den. Buďte vítána, Martino. Mě by zajímalo, jak se to uděje, že máte tak příjemný hlas, jestli se k tomu člověk musí dopracovat nějakým tréninkem, anebo je to přirozený dar? Tak děkuji za pochvalu, ale asi nepadá na moji hlavu, protože to, že máte nějakou barvu hlasu, to je dáno. Buď ji máte, nebo nemáte, je to záležitost, vlastně fyziologická záležitost hlasivek. Určitě ji člověk může částečně ovlivnit, ale opravdu jenom velmi částečně tím, že ta barva se tolik nestrácí, nebo že se, jako řekněme, ten projev trochu kultivuje. Tím, že nekouříte 40 denně, tak to také pomůže, přestože takové ty vykouřené hlasy mají také něco do sebe. Takže určitě se o něj starám, ale pracuju s materií, kterou jsem dostala nadělenou bez jakýchkoliv mých osobních zásluh. Tak to a můžu jenom závidět. Zeptal bych se takhle. Jaká cesta vlastně vedla k tomu, že jste se dala k médiím? Začínala jste, pokud si dobře pamatuju, na televizi Nova, někdy v 90. letech, potom jste přešla na Primu a pak jste skončila v rozhlase a dneska děláte svůj web. Tu posloupnost máte dobře, ale ještě tomu předcházela Česká televize Studio Ostrava, tam jsem úplně začínala a ten důvod byl velmi snadný. Já jsem maturovala v roce 89. Prosím, nepočítejte si to, kolik mi tady je. A chtěla jsem jít studovat historii. Jenomže to byl květen 89, takže byla ještě jiná pravidla. Ano. A já jsem nedostala doporučení na humanitní obor, protože jsem studovala ekonomku. A ještě jsem tak trošku jako na vztek dostala doporučení jenom na ekonomiku průmyslu. Takže to znamenalo jít na Báňu. Ostrava, to se nabízí. Jít na Báňu, ano, a studovat tam prostě nějakou ekonomiku v hutních podnicích nebo něco podobného. A já jsem se tak jako postavila na zadní, řekla jsem, že teda nepůjdu na vysokou, že půjdu na rok pracovat do kultury. Ano. A v té kultuře mi pak dají to doporučení na tu historii. Ano. A tak jsem oběhla několik kulturních domů, Zábřeh a podobně, ale všude měli plno. A pak jsem zjistila, ve sboru mi kolegyně řekla, že je konkurs do České televize Ostrava na Eleva. Tak jsem tam dorazila. Jenom o týden později po tom konkurzu. No. Ale jak byla tehdy ta doba taková poklidná, tak oni říkali, tak když už jste tady, tak pojďte, my si vás vyzkoušíme. No a nakonec jsem, přestože jsem přišla o týden později, protože jsem si spletla datum, tak jsem byla jediná, koho na ten konkurs vzali. Takže ten začátek byl v podstatě zleknutí. A čemu jste se tam věnovala v Ostravě? Podržtaška. Klasický elef, to znamená, tady prosím tě, budeš dělat asistentku u tohohle pořadu, tady napiš noticku do novin, že se tohle bude vysílat, tady obvolej hosty, aby věděli, že zítra mají být v práci, nebo jakože s nima zítra budeme točit. Takže já jsem tam dělala takové to zázemí. A opravdu holku pro všechno, ještě v TKM, televizní kluby mladých, krátce. Pamatuju, pak začalo Studio Kontakt a tak dále. Ale víte co? V tom životě jsou někdy ty náhody, pokud jsou tedy náhody, tak jsou skutečně takové, že když je člověk připraven, tak ho můžou potkat velmi zajímavé věci. No a teď, když počítáte, já jsem nastoupila do České televize 21. srpna 89. Já opravdu nevím, proč zrovna mi řekli, ať přijdu 21. srpna, ale stalo se. No a pak přišel 17. listopad roku 89. Já jsem byla sice podržtaška, nic jsem neuměla, fakt ne, jako vůbec jsem technologii té televizní práce nerozuměla. Ale byla jsem najednou jediný, kdo si nezadal s tím minulým režimem. Takže jsem se musela vlastně velmi rychle spoustu věcí učit, protože najednou se ty nůžky otevřely a příležitosti byly. Takže najednou jsem začala třeba v živém vysílání vyřizovat telefony. To znamená, že jsem třeba mohla opravdu na kameru, taky se maminka a všichni dívali říct, že se k nám dovolal třeba pan Jindřich a ptá se. Jo? A to jsem mohla, takže už jsem byla jako trošku slavná. A zároveň se prostě najednou ukázalo, že se musím naučit pořádně mluvit, protože jsem přece jenom měla ostravštinu v řeči.
pak se ukázalo, že mám hroznou trému, ale pak se ukázalo, že zase na druhou stranu jsem tvárná a že se učím docela rychle. Takže nemůžu říct, že bych po tom roce 89 najednou byla hned na obrazovkách, to ne. Trvalo to déle, ano. Ale už jsem vlastně nikdy z té televize neodešla, přestože mi to doporučení na historii dali a přestože jsem se na ní dostala a nakonec ji vystudovala. A trpíte trémou dál? Je to už jiné, je to jiné. Musím říct, že určitý druh trémy, který mám pořád dál, je součástí výkonu. A kdyby nebyla, tak je ten, myslím si, ten výkon nesoustředěný, takový laxní, ne úplně možná precizní. Takže ano, trpím trémou dál, ale není to ta zžíravá, kterou jsem měla tehdy. Není to ta tréma, kde se člověk zajíká, nemůže mluvit, vysychá mu v krku. Ale zase třeba musím říct, že když mám pauzu mezi koncerty, protože ta práce je hodně nárazová, tak třeba pak je někdy ta tréma první skladbu, třeba než začnu zpívat, je i ta zžíravá, protože zkrátka, když člověk nemá pořád, není pořád v takové té provozní teplotě a je tam dlouhá pauza, tak než se do toho dostane, tak zase si musí probolet trošku ten nástup. Ale jestli dobře poslouchám, tak vy jste se dostala vlastně před publiku poprvé jako zpěvačka, je to tak, než moderátorka. No, pokud počítáme sbor, ano. Tak ano. Ale pak takže už jste měla průpravu takovou. No, ale pak už jsem zdvíhala ty telefony, takže ne, ve sboru ano, to jsme byli už, jako to už jsem koncertovala se sborem, ale bylo to přece jenom ještě. Jakmile jste v houfu, ta psychologie je úplně jiná, než když na tom jevišti stojíte sami a třeba ještě navíc před tím sborem. Kam vedla potom vaše cesta z Ostravy? Předpokládám, že jsem do Prahy. Jo, to bylo poměrně rychlé. Jak tomu došlo? Já jsem po asi roce a půl šla v Ostravě pak na konkurs na moderátora, nebo po dvou letech už přesně nevím, na moderátora regionálních zpráv, Report se to jmenovalo. A do toho jsem studovala, takže jsem vlastně měla takový svůj vlastní systém práce, že jsem jeden týden chodila dopoledne do školy a pak jsem jela vlakem z Opavy do Ostravy a večer jsem moderovala zprávy. Druhý týden jsem nechodila do školy skoro vůbec, nebo jenom odpoledne, protože dopoledne jsem točila a pak jsem jela do Opavy a byla jsem na odpolední cvíčka, jsme tomu říkali. A pak byl třetí týden, kdy jsem nedělala ani to a byla jenom ve škole. A tam jsem, tak to jsem vlastně fungovala dva roky a pak mi jednoho dne, když se spouštěla Nova, zavolal jistý Martin Severa. Ano, pamatuju. Ano. A řekl mi, že hledá k sobě parťáka na obraz a že se omylem díval na regionální zprávy a ať přijedu na konkurs do Prahy. Takže já jsem tehdy, to jsem byla tuším ve druháku nebo ve třetíáku na vysoké, tak jsem tehdy samozřejmě nadšeně byla na konkurs do Prahy. Tam jsem absolvovala konkurs, řekli mi, že mi druhý den zavolají a půl roku se neozvali. Takže tam byla ještě jiná favoritka, třeba dejme tomu? Ne, on v té době už hlásil s někým ty zprávy, s jinou kolegyní, ale nebyli nějak jako spokojeni ani oni, ani ona, takže vlastně jako hledali stále takže někoho. Takže potom přišla ta nabídka. A jaký byl start na Nově? Vlastně podobný jako v té české televizi. Nic moc neumíte, chcete to zakrýt, všichni si o vás myslí, že jste buchta z Moravy a mají pravdu. Takže nebylo to vůbec jednoduché, nebylo to snadné. A nebylo to snadné ani proto, že opravdu v té době jediné médium, jediný, kdo tady uměl, takzvaně prodat lidi, byla Nova. Takže pravda, já jsem se skutečně stala během dvou měsíců člověkem, který přišel do hospody a najednou měl i hned před sebou panáky, a tak, protože každý ho znal, každý se s ním chtěl fotit.
pak už bylo opravdu náročné i třeba chvíli jezdit metrem, protože ten kult takzvaných hvězd, ale prostě zkrátka jenom hodně známých lidí, tady u nás zase tak moc nebyl a za minulého režimu se vůbec nepěstoval. A najednou toho byli lační i ti diváci vlastně. Takže já musím říct, že to bylo velmi náročné pracovně, protože jsem se toho musela opravdu hodně naučit. A bylo to náročné taky psychicky, protože dnes musím říct, že zpětně bych možná mohla i mít ze sebe radost, že mě to nepřeválcovalo víc, protože jsem opravdu se ocitla asi ve 24 letech najednou v soukolí, které nemělo do té doby v mém životě obdoby. Já si také z té doby pamatuji, že jste vyhrála i jiný konkurs a ten vám potom následně změnil život tak, že jste z té televize odešla. To je pravda. Pak jsem usoudila, že chci zpívat ještě, protože tomu jsem se věnovala stále a pořád. A byla jsem tehdy taková jako hodně zaskočená, že ne, že prostě si to nepřáli. A zaskočená jsem byla proto, že na Nově přece tehdy byl ten trend, to už dneska si mladí vůbec nepamatují, ale to byly takové ty velké revuální pořady. Jo, ty estrády. Ano, ano, ve kterých vlastně každý, kdo v té televizi byl na obrazovce, musel účinkovat. Mm-hmm. A někdy fakt jako hloupě a převlíkat se a dělat opičky. A vlastně tady tohle byl přece jenom normální muzikál. To byla taková, a muzikály měly tehdy docela boom. Ano. A byl to Krysař, Daniela Landy, Dirty Musical. Takže to mělo to prostě parametry, které by mohly svědčit o tom, že na to, aby člověk mohl toto dělat, musí trošku něco umět. Ano. Nejenom, že si nasadí srandovní kostým. Ale ne. A tehdy jsem se učila také to, že když prostě někomu něco patří, tak má právo veta. Takže já dodnes musím říct, že považuji rozhodnutí tehdejšího vedení za jeden z největších darů, který jsem dostala. Protože kdyby tehdy tento nůž na krk nepřišel, tak já bych dál žila v tom pocitu a strachu, který jsem tehdy měla, že nic neumím. Že umím jenom přečíst zprávy, které někdo jiný napsal. A musí se přiblížit chvíle, kdy si toho někdo všimne. A představte si, kdybych v tomhle pocitu zůstala dál. Tak ustrnete. A budu nesnášet každého nového, kdo přijde. Budu se třást a protože na sobě člověk nepracuje, tak se ten pocit prohlubuje a je čím dál tím víc pravdou. Takže já musím říct, že tehdy to, že mě vykopli, bylo opravdu ohromné, protože já jsem během půl roku zjistila, co všecko se musím naučit, ale co všecko se také mohu naučit a chci. Já jsem prostě do několika týdnů byla v rozhlase, byla jsem v tom muzikálu, to bylo ohromné. Šla jsem do jiné televize, moderovala jsem najednou mnohem víc. A zkrátka, jako mě se tehdy otevřel svět. Ano. Takže musím říct, že mi Nova tehdy do světa ty buchty nesmírně pocukrovala, protože jsem prostě byla známa. I dodnes se mi stává, přestože prostě ta doba, co jsem strávila na Nově, to nebyly ani 2 roky proti tomu, co jsem dělala potom. Takže vy jste z Novy. Jo. Takže dodnes to vlastně funguje. Takže já se nemám na co stěžovat. A vy jste se pak promoderovala do Dvojky Českého rozhlasu a tam jste taky strávila poměrně dlouhou dobu, ne? Ano. Já jsem to ještě vzala přes vedlejší efekty v České televizi a pak jsem tedy nastoupila do Českého rozhlasu Dvojka a musím říct, že tehdy, když jsem tam nastoupila s kolegyněmi, které tam byly se mnou, jsme se střídali a tehdy šéfoval Dvojce Jaromír Ostrý, ředitelem byl Petr Duhan a musím říct, že pracovně toto bylo jedno z mých nejhezčích období v životě. Já musím říct, že ty první asi 3 roky to bylo. Takže najednou jsem zase po těch letech už trochu rutiny a někdy i trošku únavy materiálu zase měla prostě pocit, že něco tvořím, že mě něco čeká, že jsem se ocitla ve výjimečné společnosti. Moc hezké. A proč jste odešla? No, protože to přestalo. Tím narážím, je to váš portál, doufám. Je, ano. Na Kupředu do minulosti, který mě zaujal a tam jsem vás po letech objevil v podstatě na internetu a líbí se mi, jak to děláte, že jdete takovou tou
alternativní cestou, že tam sdělujete určité informace, které se v mainstreamu běžně neobjevují. Víte, co je zvláštní? Že my jsme si dokonce zvykli i na to, že to, co není mainstream, je alternativní. Mm-hmm. My už prostě nepřemýšlíme nad tím, ano, že ano. Někdo má takový názor a někdo má jiný názor, někdo má rád Babiše, někdo ho nemá rád. Mm-hmm. Ten jeden je alternativní. To je neuvěřitelné. Ano, je to takový kastování. To je neuvěřitelné. Ano, ano. A právě to je věc, na kterou jsem v posledních letech pak narážela stále. Ono se to tam trošku měnilo a měnili se lidé, měnila se atmosféra, měnila se struktura. Mm-hmm. Víte, to je princip všech dnešních rádií a médií, že bych to možná přirovnala k postřižinám, je tady éra zkracování. Protože jak všichni jsme pořád jako smart a děti už se nedokážou soustředit díl než 4 minuty na to, aby něco četli a když to čtou, tak stejně neporozumí textu a tak se jim to musí nějakým způsobem klipy nasoukat do hlavy, aby ty děti věděly, co si mají myslet a co je ta pravda. Takže vlastně už není čas se třeba něčemu věnovat opravdu do hloubky. Takže to, co na začátku v tom Českém rozhlase Dvojka mě potkalo a z čeho jsem byla nadšená, že jsme si opravdu mohli každý dle svého dělat pořady, jak jsme chtěli. Měli jsme na to dostatek času. Mohla jsem mluvit s hostem, kolik jsem potřebovala v rámci zásadních mantinelů. A pak samozřejmě lidé mají ten knoflík u rozhlasu, kterým hlasují a ukázalo se, který přístup komu vyhovuje. A to se zdá být fér. Ale pak ne, pak najednou nastoupí takzvané kloky. To je všude dneska, takže za váma stojí někdo se stopkama a když si povídáte díl než 3 minuty a někde je to jenom minuta a půl, to ne. V Českém rozhlase tam přeci jenom ještě stále je možné někdy sdělit myšlenku. Na to dostanete čas. Tak dnes je ten trend prostě všecko zkracovat, rytmizovat, krátce, krátká povrchní informace o čemkoliv, povídáte si s hostem a když se už blíží pointě, tak pustíme písničku. No a v určitém okamžiku si řeknete, že už na to nemáte čas ani chuť, že je možná doba, aby člověk dělal to, co se naučil a to, co považuje za smysluplné. Ty experimenty mládí jsou fajn proto, aby si člověk vycizeloval svůj názor nebo své mantinely, ve kterých se chce pohybovat, anebo aby zjistil, že nechce mantinely. Ale k tomu všemu, když člověk dospěje, tak je vlastně povinen to začít dělat. A my jsme na Českém rozhlase začali z kupředu do minulosti. Mm-hmm. To bylo právě ještě za bývalého vedení, za ředitele Petra Duhana, který tomu byl velmi nakloněný, protože mu ten námět toho pořadu přišel smysluplný, tedy jakým způsobem se Takže bude... tam byl prvopočátek, že? Ano, ano. Mm-hmm. Jakým způsobem se bude proměňovat naše budoucnost. Ano. Jak ji proměňujeme teď tím, co děláme v současnosti. Co jsme zapomněli už z minula a co nám možná v budoucnu bude chybět. Mm-hmm. Ty principy se tehdy v rozhlase, nebo respektive panu řediteli, líbily velmi a tak mi pomáhal ten projekt prosadit, což nebylo tedy vůbec snadné. Ale nakonec jsme tam vysílali 3 roky. Stali jsme se jedním z nejposlouchanějších a v některých etapách nejposlouchanějším pořadem Českého rozhlasu. Ale právě, že jsme nebyli ten mainstream. Takže musím říct, že ta omezení, která pak začala přicházet, byla taková, že se ten pořad už nedal dělat dobře. Protože, pardon, že vstupuju do řeči. Vadila některá jména některých hostů? Ano. Třeba v tom pořadu? Mhm. Já jsem na to narazil jako novinář taky. Ale no, to je všude. Přesně. Pozor, to je úplně všude. Ano. To ještě musím říct, že vlastně já jsem zase Českému rozhlasu velmi vděčná za ty 3 roky třeba. A za ty první 3 roky, kdy jsem tam nastoupila, kdy jsem ještě kupředu nedělala. A poté za to, že jsme tam vlastně mohli kupředu do minulosti rozjet. Protože vlastně v okamžiku, kdy jsme pak přešli poté, co ten pořad byl zrušen, kdy jsme přešli na web a založili si soukromý web Svobodné univerzum, kde vysíláme ten pořad kupředu do minulosti, tak jsme měli za sebou už armádu posluchačů, kteří na to čekali. Prostě první vysílání mělo 80 tisíc. A kdo byl prvním hostem? To by mě zajímalo. A proč? A víte, že si nevzpomenu. Já si nevzpomenu. Ale myslím si, že to byl Václav Cílek.
To je jeden z lidí, který se přestal objevovat teďka na televizních obrazovkách. No možná, protože je alternativní. Ale zase ho vídáme na festivalech. Naštěstí. Právě alternativní. Takže Václav Cílek. Já jsem si taky všiml, vy to tam máte rozškatulkováno, já nevím, teď to možná řeknu špatně, ekonomika nebo peníze, příroda. Tematické okruhy, ano, společnost, ano, ano. Zdraví, lidé, peníze, ano, mm-hmm. ano. A zbíhají se někdy ty témata rozhodně. V určitém bodě? Rozhodně. Který to je? To je různé, protože když si pozvete, řekněme, generála a bavíte se s ním o obraně země, tak je to stejně tak jako bezpečnost. Stejně tak to může jít i do peněz a stejně tak je to i společnost, protože to ovlivňuje různé segmenty našeho života. Takže ano, to se prolíná a někteří by mohli být jako v několika odděleních. Dobře. Zastavím se třeba u toho Václava Cílka. Ten se hodně věnuje změnám klimatu, protože sám je klimatolog. Jak on vidí tu situaci? Já vím, že ho hodně varuje před těmi změnami a tvrdí, že bychom měli více šetřit s některými energiemi, já nevím, ať už je to voda, elektrická energie a to. Jak on vidí tu situaci dál? Já myslím, že je vždycky lepší, když se zeptáte přímo toho člověka. Rozumím. Protože stačí, abychom spolu se třeba s Václavem neviděli čtvrt roku. A ono se něco změní. Ono se mohou různé věci jako vycizelovat, vystříbřit třeba trošku jinak. A myslím si, že Václav by určitě nám řekl, já nejsem klimatolog, já jsem geolog, který se dlouhodobě zabývá přesně. klimatem. Ale Václav jednoznačně říká ano, klimatické změny nastávají. Otázkou samozřejmě je, jak dalece se na těch změnách podílí člověk, jak dalece jsou to cyklické změny, které jsou přirozené ve vývoji země s velkým Z. A to je asi tak jako nejdůležitější. A co vám třeba osobně z toho vychází? Jsou to přirozené cykly, anebo na to máme jako lidstvo podíl? Já nechci vypadat jako alibista, když řeknu, že si myslím, že obé je pravda. A teď jsem zrovna dělala rozhovor s panem Kremlíkem, který napsal knihu Obchodníci se strachem, kde velmi pragmaticky dokládá, že je to zkrátka klimatický proces, klimatický vývoj. A jestli budeme třídit odpad, tak uděláme dobře, ale že by to změnilo tok golfského proudu, to asi pravda není. Na druhou stranu si myslím, že lidé zasahují do přírody neurvalým způsobem. Takže myslím si, že obé je částečně pravda. To, jakým způsobem se chováme k amazonským pralesům, to, jakým způsobem se chováme k čistotě vody a tak dále, to není možné, abychom v tomto pokračovali bez ztráty kytičky. Já jsem tu měl nedávno hosta z Francie, který se těmito věcmi zabývá. On tvrdí, že je potřeba také změnit skladbu jídelníčku, že to je právě ta věc, která ničí planetu. Narazili jste třeba na tohleto téma u vás ve vysílání? Je zvláštní, že když si povídáte s moudrými lidmi, kteří nemají pocit, že znají pravdu, ale stále ji poctivě a pokorně hledají, tak ať je to člověk z jakéhokoliv oboru, z jakékoliv oblasti, tak ve výsledku řekne zásadní slovo, a to je skromnost. Pokud my budeme nadále takovýmto způsobem rozežraní, tak se prostě nesmíme divit. Ta skromnost se musí projevit nejenom v jídelníčku, ale ona se musí projevit i v požadavcích. Tady mladí vyjdou do ulic, aby demonstrovali za zachování Amazonie a všichni si v průvodu dělají selfiečka z mobilů, které jsou prostě přímou součástí téhle ideologie, toho důvodu, proč se těží, proč se získávají nové a nové látky a kovy a zkrátka všechny možné nerosty, které potřebujeme na to, abychom měli stále nové, lepší, krémovější všechno a hlavně poslední značky a tak dále. Takže tohle je prostě začarovaný kruh a bohužel si to
velmi často neuvědomujeme a máme pocit, že stačí, když hodíme tam papír a tam igelit, ale skromnost je skutečně cílem, který by měl sledovat každý z nás. A netýká se to jenom jídla, netýká se to jenom oblečení, týká se to vůbec přemýšlení. Rozumím. O tom ostatně bude i příští rok, aspoň to tvrdí astrologové a kartáři. Co tvrdí? Že bychom se měli uskromnit a tak nějak víc šetřit sebe, přírodu, svý okolí, nebýt přehnané požadavky a uskromnit se a s tímhle startem potom jít do dalších let. Jenomže víte, jak to říkala ta jedna, tuším, to byla politička ze Slovenska. Ano. Když se jí ptali, jestli nemá strach z blackoutu, tak ona říkala, že nie, protože ona může sledovat televizi aj pri sviečkách. Víte? To je, my jsme totiž tak strašně spovykaní, že už nám opravdu některé niance vůbec nedocházejí. Ne snad, že by si takovouhle hloupost mysleli všichni, ale přeci jen jako my máme skutečně pocit o skromnosti, že si koupíme ne 10% jogurt, ale 3%, že už jsme se teda jako tak trošku odepřeli. Ano, já se vrátím k tomu blackoutu. Já jsem někde četl s vámi rozhovor, kde jste říkala, že by rodina nebo člověk měl mít aspoň nějakou zásobu pro případ blackoutu. Jak vy to máte? Já si osobně myslím, že toto by mělo být povinné. Myslím si, jak nemám ráda jakékoliv direktivy státu a občas souhlasím s těmi nápisy na tričkách, že jsou dva druhy zákonů zbytečné a škodlivé, tak tady v tomto případě si myslím, že by to skutečně měla být direktiva, aby měl každý doma třeba řekněme 200 litrů vody. To je pár kartonů, které můžete i v garzoniéře dát pod postel. Protože pokud by třeba při blackoutu nastaly problémy, tak se budou prvně týkat vody. Protože třeba jenom na Prahu, pokud vím, při posledním cvičení zjistili, že připadá asi 12 cisteren, což je to je naprostá transistorová veličina, která by navíc musela zavážet nemocnice a tak dále. To znamená, že to je první věc, kterou by každý z nás měl mít. To, že by lidé doma měli mít nějakou zásobu trvanlivých potravin, to, že by měli mít baterky, že by měli mít rádio na baterky. My třeba máme doma i rádio na kliku. Zatočíte si, vyrábíte, protože to mimochodem platí, že dokud vysílá rádio, existuje stát. Ano, proč ne? Tady ještě pořád je potom nějaká forma, nějaká... Tak je to spojení s vnějším světem, že člověk odříznutý. Nějaká direktiva, nějaké řízení a není to totální chaos. Takže toto si jednoznačně myslím, to, že by lidé měli mít svíčky doma, sirky, zkrátka dobré spacáky. Jo? To jsou věci, které by měl mít prostě každý člověk, jakési zavazadlo pohotovostní, aby nepanikařil už prostě 12 hodin poté, co se zavřou obchody a aby tam nestál s baseballkou a netvářil se, že přece on se musí postarat o děti. No to musí, ale musí se o ně postarat dřív. Já se ještě zeptám. Před natáčením jste tady žertovala na téma, jestli jsme v bodu obratu nebo zlomu. Kde se teda nacházíme podle vás? The point of no return. Já si myslím, že nemá cenu strašit. Ano. To k něčemu nevede. Já si myslím, že má vždycky cenu se dívat do budoucna s nadějí. Protože my nevíme, kde se přesně nacházíme. Ano, existují nejrůznější modely počítačové, které nám fabulují, jak si právě stojíme. Ano, existují teorie, třeba ta, se kterou přišel profesor egyptologie Miroslav Bárta, který modeluje na zániku starých civilizací, to vlastně ve kterém bodu se my vynacházíme právě teď. Ale my nevíme, jaké proměny do toho mohou vstoupit. Tady se může stát, že přijdou
třeba obrovské klimatické změny, nebo že přijde solární bouře, kterou předvídali do roku 2012 a tak dále. Tady mohou být nejrůznější proměny, které můžou úplně zamíchat kartami. Stejně tak se najednou může stát něco nesmírně pozitivního, co prostě změní naše zdroje, zásoby a tak dále. Takže nemá cenu vynášet beznadějné soudy a říkat, jsme již na... Poukazuje na to, že vlastně všechny vyspělé civilizace před námi skončily pod pískem, jestli si to dobře pamatuju. Ano, že zkrátka ta trajektorie vzrodu, vzestupu, vrcholu a pozvolného úpadku se prostě týká každé civilizace v historii. A není asi moc důvodu, aby se netýkala nás. Otázka je, zdali tato vyspělá civilizace má šanci do toho vstoupit ještě nějakým tvůrčím způsobem, nedestruktivním. Takže já si osobně myslím, že má smysl se připravovat na to, že se mohou stát nejrůznější věci, které se týkají ekonomiky, chaosu a tak dále, ale zároveň má smysl se dívat na současnost s nadějí, pěstovat vztahy, pěstovat rodinné vztahy, myslet na děti, mít děti, pokud možno, a tak dále, a tak dále. To jsou věci, které zkrátka mají smysl a ne říct si, tak už je to tak nějak všechno ztraceno. Ne, my prostě nevíme. Hodně také se věnujete ve svém pořadu migraci, jsem si všiml, a také ta situace současná bývá přirovnávána ke starověkému Římu. Jak vy to vidíte, tohleto srovnání? Pokud bychom se ještě podívali na starý Řím, tak také to, co říkal Schopenhauer, ztráta vůle k životu. Mm-hmm. Vemte v úvahu, že my se tak jako všichni připravujeme na to, že vlastně možná je čas vyvanout. Ještě naši dědové by vzali do ruky, nebo oni ho vzali do ruky kvér a řekli, jak vyvanout, kam vyvanout. Tady prostě je nepřítel, který vyhlásil protektorát a já jdu. Jo. Ano, to bylo obdivuhodné, to bylo v podstatě za jeden den. Ano, a to se velmi proměnilo. No. Mě velmi zaujal příměr, který říkal Stanislav Komárek, filozof, že zatímco v době Čapkově, když psal divadelní hru Matka, tak všichni v té době rozuměli argumentům otce a třech synů, tak dnes už všichni rozumí jenom argumentům matky. A není to dáno naším mediálním prostředím? Určitě to velmi ovlivňuje a mění naše vnímání reality. Ano, ale nemyslím si, že s odhodlaností bojovat za svoji vlast, s odhodlaností chránit svoji rodinu, chránit svůj dům, své území, má toto přímou souvislost. Mm-hmm. Ale budu nad tím přemýšlet. Ne, proto já vidím ten váš portál, takový ten ostrůvek v tom mediálním poli, který vlastně se nebrání těm tématům, zatímco jinde je neslyšíme. Není to... A nebo je slyšíme jednostranně. Ano, není to snadné, protože vlastně člověk je vystavený neustále útokům z jedné či druhé strany. Hmm. Vy si pozvete k obraně generála Petra Pavla a večer si přečtete na Facebooku, že už jste taky americký agent a že už dolejzáte za Američanama. Za týden na to si pozvete Martina Kollera k bezpečnosti a večer si přečtete, že jste ruský agent a že už nevíte, jak byste se tomu Putinovi zavděčili. A teď si říkáte, šmangote, že se ti lidi nepodívají na ten pořad a neřeknou, aha, tak já si poslechnu si tohle, ještě mi k té obraně pozvali generála Andora Šándora, pak mi k tomu pozvali plukovníka Karla Klinovského, no tak a já si z toho teď, pak si pustím Českou televizi, tam se to dozvím ještě jinak. No a já si z toho můžu udělat nějaký globálnější pohled na věc. Ne. Jakmile už jí pozvete toho nebo onoho, v tu chvíli už jste pro tu druhou partu podezřelá. Ano. To je zvláštní a tady v tomto bych viděla, že se ty příkopy mezi obyvatelstvem, mezi skupinkami i mezi jednotlivci
hloubí čím dál tím intenzivněji a vlastně nevím, proč a kdo je hloubí. Nejsem schopna to odhadnout. Já to sleduji, když vás někdy sdílím na našem regionálním zpravodajství, tak tam máme kolonku média a občas tam dám vaše rádio, tak čtu ty reakce a někdy jsou smířlivé, chápající, ale někdy ukrutně nenávistné. Vítejte v mém světě. A doporučí vám sdílet kvalitnější zdroje a odbornější zdroje. Ano, jo? Ano. Takže vím, o čem je řeč v tomhletom. A říkáte, že si to neumíte vysvětlit, ale z něčeho to musí pramenit, protože dneska opravdu jeden tábor lidí nesnese protiargument toho druhého a vůbec ho nerespektuje. Víte, když jste vzpomínal starý Řím, tak já bych ještě vzpomenula antiku jako takovou, kde jednou z velmi oblíbených disciplín, nejen rétorických, ale filozofických, bylo to téměř show, kdy se ti lidé sešli v nějakém teatru a poslouchali jednoho filozofa, který hájil určitý názor, a druhého filozofa, který hájil jiný názor, opačný. A teď celý den je poslouchali a oni argumentovali a hřímali a snášeli další a další indicie. A ti lidé se k někomu přiklonili, to byl vlastně, řekněme, vítěz, který dokázal přesvědčit. Ano. Ale co následovalo potom? Oni si vyměnili názory. A ten, který hřímal pro, najednou byl proti. A já si myslím, že tohle je jako velmi moudrý přístup, protože teprve pak mohl ten člověk mít skutečný, ne obdiv, ale úctu skutečnou k názoru toho protivníka, chápat ho, ale zároveň ho pregnantně dokázat vyvrátit. A dneska stačí, abyste pípl jiný názor a už dostanete nálepku. Ano. Už řeknete, prosím vás, a unese to Evropa další a další příliv migrantů, když zvláště není třeba příliš koordinovaný, když nevíme, spousta lidí nemá doklady a tak dále. V tu chvíli už jenom za tu otázku. Už jste xenofob, islamofob, všehofob. Už se vlastně, už nemůžete mít názor odlišný, ale už se ani nesmíte zeptat. A v tom já vidím velké nebezpečí, protože právě tento druh nesvobody vyvolá ty nahnědlé síly, ze kterých máme strach. Tak já to třeba sleduju, byl jsem po letech v Paříži, chtěl jsem si udělat fotku pod Eiffelovkou, kde vlastně ty snědí migranti prodávají miniatury Eiffelovek a v Turánu mě málem omlátili. Jo, tak jsem říkal, sakra, kde to jsem v tuto chvíli. A to jsou věci, o kterých se běžně nemluví tady. V Londýně je taky situace už úplně jiná dneska. Je, bych řekla, jiná i ve Švédsku. Mm-hmm. Také, ano. Malmö, tam taky mám signály, protože tam mám známý, tak vím, jak to tam chodí. Řekněme, dobře, je to vývoj, ale velmi mi chybí racionální informace. Mně zkrátka chybí racionální informace a musím říct, že argument, že proč my se tím tady vůbec zabýváme, když tady prakticky žádné uprchlíky nemáme. Ano. Mi v dnešní sjednocené Evropě přijde téměř trestný tento názor. Ano, my je tady nemáme zatím, ale prostě není nafukovací ani Francie, ani Anglie, ani Německo. A tato situace nebude udržitelná. A hlavně prostě já se tady opravdu nebavím o lidech, kteří potřebují pomoc. Kteří teď hledají někde útočiště, přijdou se svou rodinou, víme, kdo to je. Víme, že to nejsou členové ISIS, protože mají doklady, nějakým způsobem využijí pomoc, pokusí se, co to jde zapojit do tady života běhu a v okamžiku, kdy se u nich stabilizuje situace, tak mají jedinou vizi a jediné přání vrátit se domů. Ano. Tady přece o tomto se vůbec nikdo nebavíme. Ne, ne. A má to celou řadu jiných průvodních jevů, ať už je to zvýšená kriminalita. My tomu třeba říkáme narušená aura národa, jako jo, když se tam včlení prostě jiné národy do toho. Oni mají většinou tendenci se separovat na určitém místě, zhlukovat se. Pak zvyšují svoje požadavky na to, že se chtějí organizovat nějakým způsobem. Prosazovat ty své požadavky, třeba pak už i politicky. A už je to velice složitý, pak s tím něco dělat.
Neříkám tomu aura národa. Jasně. A vím, že v minulosti mohla fungovat pestřejší skladba obyvatelstva a viděli jsme, že to funguje. Ale musím říct, že Evropa není Amerika. A nedá se říct, že by Amerika byla bez potíží. Já si hlavně myslím, že celý problém vzniká v tom, že my jsme odstřiženi od reálných čísel, od skutečných informací a od pragmatických vizí. My neustále posloucháme určité ideologické názory, které jsou mnohdy skutečně zjevně nepravdivé anebo zastírající. Ano. V tom já vidím problém, protože pak se mimo jiné stává i to, že člověk už tak má tendenci nevěřit ničemu, všechno relativizovat, zpochybňovat. Takže mě prostě vadí, že zejména v takto důležité věci se vynacházíme v době opravdu postfaktické a že tady neustále posloucháme zdravým rozumem a základní školou, ve které jsme absolvovali matematiku, posvěcené znalosti, musí každý vidět, že v podstatě se tady nedopočítáme těch výsledků, které jsou nám předkládány ke zvážení. Ale zase otázka je, jak se ta věc bude vyvíjet, otázka je, jestli mají pravdu ti, kteří tvrdí, že toto je v podstatě jen začátek. Otázka je, jestli tady bude vůle v Evropě pragmaticky zvládat situaci, která je a která nelze zastavit. To je jasné. A čemu přisuzuje toto, že tady ještě tolik migrantů není a vůbec v rámci Visegrádské čtyřky? Je to nějaká naše dřívější zkušenost, nebo která vyvolává ty obavy? Tak jednak nás chrání poloha. Ano. Protože nemáme moře a přes nás nevede žádná cesta. Jednak se jistým způsobem daří, teď přestože s Tureckem je to vyjednávání trošku těžké, ale jistým způsobem regulovat ten proud. A pak musím říci, že si myslím, pokud se přikloníme k tomu, že každé zlo je k něčemu dobré, tak takto, řekli bychom zpátečnicky, se opravdu chovají postkomunistické země povětšinou. A je to možná tím, že máme určitou zkušenost, že jsme dostali jakési očkování, a to očkování v podobě zkušenosti, že nám nebyla říkána pravda. Takže my jsme si zvykli na to, že když si nějaký soudruh sedl v televizi ve zprávách a něco nám řekl, tak my jsme si mysleli své. A svobodné země tuhle zkušenost úplně nemají. Takže my dodnes, když si někdo sedne do té televize a něco nám řekne, tak bych řekla, že máme možná kritičtější a opatrnější myšlení skrze tuhle zkušenost, než země, které totalitní režim nepoznali. Za tento názor vám děkuji. To myslím si, že bylo udeření na hlavičku řebíčku. Ale teď se zeptám. Bavili jsme se o antickém Řecku. Nebyla by třeba tohle inspirace pro váš pořad, kdybyste dali prostor dvěma protichudným názorům? My chystáme nový druh pořadu, ano, který bychom chtěli v průběhu roku 2020 spustit. A to je pořad, ve kterém bude těch hostů několik, ale ne na jednou. Já jsem totiž už získala averzi vůči takzvaným vyváženým pořadům, které jsou dělány podle hesla, jak se můžete dočíst, tuším, že autorem toho výroku je Karel Hvížděla, že je to vyváženost podle vzorce 5 minut pro Hitlera a 5 minut pro Žida. Takže vy se díváte na pořad, kde lidé, kteří mají protichudný názor a omezený čas, tak se překřikují, uráží, snaží se dostat ke slovu a moderátor to tam akorát tak píská. Takže nulová hodnota informační tohoto pořadu, ale
přesto my ho považujeme za vyvážený, přestože z něho se nic nedozvíme. Takže my chceme udělat pořad, ve kterém budou mít prostor, nechci říct úplně, jak bude ten pořad vypadat, protože ano, je to know-how, ale bude tam, budou tam namíchány názory několika lidí, kteří mají třeba i úplně protichudný názor na věc. Já se přesto ještě vrátím zpátky v tom našem rozhovoru. Jsme tedy v době obratu nebo za zlomem, podle vás? Na to se dá odpovědět, no. Kdo ví. Kdo ví. A jak se na to třeba tváří vaši hosté? Když různě. Přijdete na tohle téma. Různě. Někteří hosté mají v sobě až práškové veselí. Ano. Jiní tvrdí, dá se s tím stále něco dělat, jenom je potřeba se k tomu postavit s dobrými informacemi a s dobrou vůlí. Jiní tvrdí, je to už dávno prohráno, teď už jenom to udržujme, ať ten pád na dlažbu není tak bolavý, a jiní zase říkají, prosím, ať už je ten pád co nejrychlejší, protože jinak v téhle destrukci lidství budeme pokračovat. Je to opravdu velký koktejl a já jsem vlastně i za ten koktejl vděčná, protože právě na základě mnohosti těchto názorů se lidé mohou udělat svůj vlastní. A to je pro mě vlastně největší přání, aby lidé pohodlně nepřijímali instantní názory, které jsou jim předloženy k věření, jenom protože je to zkrátka bez práce. My tu z astrologického hlediska probíráme také to, že se planeta Uran ocitla v Býku, a vysvětlím vám to jenom krátce, to znamená, že rozstřelí hmotné jistoty nás lidí a přináší chaos a z toho plynoucí změny. Jak se na to třeba tváří ekonomové, kteří jsou u vás? Protože se hodně hovoří také o tom, že ochlazuje ekonomika, že se dá očekávat krize, tak jak oni to vidí. Většina ekonomů, se kterými jsme u nás mluvili, kromě profesora Zeleného, ano. Tvrdí, že to, co teď žijeme, je přibližně rok 2007. A čeká nás rok 2008. Většina z nich straší krizí, většina z nich má pochybnosti o euru a tak dále. Profesor Milan Zelený je trošku jiná káva. Ano, ano. Ten zase zejména rozpracovává, tedy alespoň u mě v pořadu rozpracovával svoji úvahu a svůj směr, že je čas už konečně se odvrátit od globalizace, protože budoucnost je v lokální ekonomice. A co k tomu vede? To je velmi složitá. Protože dneska se dává zelená globalizace všude, kam se podíváme. A tak vidíme, kam jsme došli. Že jo? Takže možná právě proto. Ta zkušenost ze současností, která je kombinovaná s tím, jak víme, jak ekonomika fungovala dříve. A pokud vím, tak pan profesor Zelený se neustále obrací k baťovskému principu. Mm-hmm. Takže tady odtud pramení asi poznání, že lokální má smysl. Já tam třeba vidím smysl v tom, když bude blackout a bude někde lokální firma, farma, takže si tam lidé s nás nakoupí než v supermarketu, když nepůjde proud. Víte, já si osobně myslím, že kdyby byl blackout, tak teď bychom tady mohli sedět a věnovat třeba 12 hodin tomu, kdybychom rozebírali, co nám nedochází, co nebude fungovat a co to způsobí. Stačí se možná přečíst tu inovovanou knihu Ondřeje Neffa, Tma 2.0, ona se tedy jmenuje Tma, ale je to kniha, kterou přepracoval před asi 3 lety. A tam si můžeme jenom tak trochu nafabulovat to, co by už jenom 2 dny blackoutu způsobili. Prepeři říkají, že člověka, společnost od totálního chaosu, neříkám doby kamenné, protože tam měla řád, tam měla svůj systém, ale od totálního chaosu dělí 9 jídel, to znamená 3 dny. A nedá se, když tomu člověk věnuje přemýšlení, a zrovna tomuhle jsem ho věnovala opravdu hodně, tak nedá se než souhlasit. Neumíme si to představit. A než by se dali dohromady lokální farmy, než by se dali dohromady jakékoliv lokální služby,
tak bychom si museli projít naprostým zmarem a propadem. Protože když se zamyslíte jenom nad takovou základní věcí, kdyby teď nastal blackout, kdo si myslíte, že jediný bude akceschopný? Těžko říct. Schválně, zkuste jen tak jako zapreludovat. Myslíte z lidstva? Jsme v Praze, je blackout. Nebo v České republice je blackout. Ale jsme v Praze. Neumím si to představit vůbec. Víte, kdo by byl najednou nejvíc zorientovaný? Ne. Lidé z okraje společnosti, bezdomovci ano. A tak dále. Takže v tuhle chvíli můžete uvažovat a rozpříct tu myšlenku dál, což právě udělal třeba Ondřej Neff. Kdo si myslíte, že by se tedy dostal k vedení? Kdo by se dostal ke zdrojům? Kdo by byl první s tou baseballovou pálkou u těch krámů? Kdo by byl první u rybníka, aby začal prodávat vodu? Kdo by prohlásil ten rybník za svůj? Asi by to nebyl profesor estetiky. To určitě ne. Takže to jsou věci, které je potřeba prostě rozebírat doprava a tak dále. To jsou věci, které by nás zmátly a vykolejily zcela kanalizace a tak dále a tak dále. Další z hostů, který mě u vás zaujal, byl Benjamin Kuras, což je novinář. A zaujaly mě ty jeho postřehy a zprávy z toho, když se pohybuje v prostředí Anglie, kde žije a vrátí se k nám a porovnává svobodu slova. Co to pro vás znamená? To je v podstatě projev evropské integrace dneska. Že část informací na západě se zatajuje, tady ještě jsme pořád relativně svobodní v tom. Já si myslím, že my si můžeme říct po rozhovorech s Benjaminem Kurasem, ale třeba také s Luďkem Freebortem, který už přes 40 let žije v německém Hanovru, tak si můžeme říct zatím dobrý. Protože my se tady můžeme bavit, my můžeme mít pořád ještě třeba na internetu názory, které nejsou jen mainstreamové. Ještě nevylučují studenty třeba ze škol vysokých, což se teď zrovna jako děje na humanitních školách vysokých na západě, kde bych řekla, ta levice skutečně už dokončila ten svůj vítězný pochod těmi vysokými školami humanitního směru. Takže tohle jsou věci, kdy my ještě stále jsme si zachovali určité pole působnosti. Ještě pořád tady máte, jak vy říkáte, alternativní média, ne, že by nebyly jinde, ale víme, že na základě rozhovorů právě těchto lidí, kteří tam mají osobní zkušenost, že tam přituhuje mnohem víc a co mě třeba nesmírně těší a za co jsem našim politikům ještě stále vděčná, je třeba náš zákon o držení zbraní. Protože když víme, že ve Francii nemůžete mít u sebe, teda v Anglii nemůžete mít u sebe ani nůž, že tam nejsou ozbrojeni ani policisté, tak zaplať pán Bůh za náš zákon o držení zbraní, který bych řekla, že je opravdu jeden z nejlepších na světě. A to i v té kontrole, protože opravdu u nás nemůže dostat zbraň kde jaký jouda. To testování je poměrně komplexní. A to, že výjimky potvrzují pravidlo, to je to opravdu ale promile. Říkáte ještě dobrý. Já se tedy na závěr zeptám, jak to provést, jak to z vašeho pohledu udělat tak, aby to dobrý zůstalo? Jediná šance je, aby lidé byli občany a ne ovčani. V okamžiku, kdy nebude poptávka po těch alternativních názorech, tak můžeme zhasnout, vy to tady můžete zabalit a půjdeme každý dělat nějakou jinou občanskou práci, protože to ztratí smysl. Pokud lidé se nebudou snažit dozvědět pravdu, ale opravdu v té mnohosti, kterou ta pravda skýtá, tak se nedopracujeme nikdy k žádnému smysluplnému výsledku a ta ideologie nás převálcuje. Víme, že má nakročeno velmi slušně a že spoustu oblastí našeho života už zasáhla, takže třeba ta diskuze už téměř není možná.
není možná svobodná diskuze na mnoho témat v naší zemi. Já jsem před chvílí říkala, že ještě pořád dobré, ale ty limity cítíme všichni. A to, že v okamžiku, kdy se rozhodnete vstoupit na tenký led svobodné diskuze, tak si vysloužíte velké ostrakizování, to je pravda. Vemte v úvahu feministky třeba, vemte v úvahu, to je takové vlastně až úsměvné, ano. Protože u nás to ještě zatím skutečně není rozjeté tak, jako třeba v Americe. Ale vždycky, když mluví nějaká feministka a říká, ale já mluvím za všechny ženy, tak já vždycky říkám, kam se volá, že jako za mě nemluví. Že já si to takto úplně nemyslím. A těchto diskuzí je celá řada. Vy sám je určitě tušíte, víte, narážíte na ně. Těžko říct jednu radu, ale možná bych použila přirovnání, které u nás v pořadu mimo jiné říkal Max Kašparů, psychiatr, který citoval Antony de Mela, a ten popisoval ten příběh, tu historku, kdy jde Bůh a ďábel a teď v dálce uvidí muže, který se ohne a něco zvedne ze země. A Bůh je vědoucí, že jo, ďábel taky, tak podívá po očku na něj a říká, ty víš, co našel? A ďábel říká, jo, jo, vím. A ty mu to necháš? A on, nechám. On totiž našel malý, maličkatý kousek pravdy. Ale myslí si, že našel celou. Děkuji, Martino. Já vám také. Mějte se hezky a ještě jednou díky. Já vám děkuji, zdravím vaše diváky a ať se daří.